Dobrý den, mé jméno je Michal Konopka a vítám vás u našeho dalšího výukového videa v konstrukčním softwaru Tekla Scratcher. V dnešním videu si ukážeme, jak vytvořit přímý nosník, nastavit jeho vlastnosti a měnit průřez. Nyní se přepneme do modelu a začneme vytvářet. Já si zde jako první osadím bod pro rotaci otáčení modelu za pomocí klávesové zkratky V a dám vytvořit nosník. Nosník nalezneme pod záložkou Beton. Máme zde nosník, rozebírací seznam a několik nosníků. V tomto videu se budeme zabývat přímým nosníkem. Já dám vytvořit přímý nosník. Vytvořím ho v bodě na ose Y 0, v bodě 4 0x, 5x. Tvoří se mi nosník. Levým tlačítkem myši aktivuji vlastnosti. Tomu, komu se neotevřeli, aktivujete za pomocí této ikony. A budu nastavovat. Nastavovat si nastavím nejdříve název, nosník. Profil mohu měnit, budu neustále měnit. Profil mohu změnit na 1000 na 500. Dojde ke změně profilu, to tak, jak jsem napsal. Následně je možné vybírat materiály. Já zvolím materiál C3037, použít. Zase dám změnit, vlastnost se změnila. Vidíte, vlastnosti, které se mění, jsou označené žlutě. Vybereme přívlastek XC1, po případě můžeme doplnit o nějakou další informaci, příklad chlorid 0.2. Dáme změnit. Povrchovou úpravu, pokud známe povrchovou úpravu celého prvku, je možné zapsat vlastnost. Následně změníme třídu. Volím třídu číslo 1, takže došlo ke změně. A nyní budeme měnit polohu. Já si ho otočím. Nosník byl vytvořený v rovině na středu. Pokud ho budu chtít modelovat směrem vpravo, nadám vpravo a nosník bude vymodelovaný na pravou stranu od řídící čáry. Pokud ho budu chtít vlevo osadit, bude vlevo od řídící čáry. Pokud ho mám na střed, bude na středu. Samozřejmě od tohoto osazení mohu nastavit odstupovou vzdálenost. Pokud použiju minusovou hodnotu, bude to na druhou stranu. Vrátíme opětovně do nuly. Natočení máme horní. Zadáme zadní. Dáme změnit. Dojde k otočení. Můžeme měnit zase 100 mm, 10%, 20, 50, můžeme měnit jeho natočení, přední, mám se, bod, je možné zadávat body. V hloubce máme dopředu, anebo dozadu, já dám dozadu. Vidíte, že modeluji řídící čára, která je určená těmito dvěmi body, což je žlutý bod je počátek, červený je konec, mi zůstává na horní hraně. V případě, že se přepnu na střed, bude uprostřed, my si dáme, že chceme modelovat dopředu. A opětovně zde máme zadání vzdálenosti, můžeme posunout o 1000 mm směrem nahoru, anebo 1000 mm směrem dolů. Dáme nulu, vrátí se nám do počáteční pozice. Následuje koncové odsazení, kde můžeme pracovat s třemi rovinami X, Y, Z. Ukážeme si, když posuneme bod DX1, což je tento bod, do 1000. Víte, že došlo ke zkrácení. Posuneme i bod DX2 o 1000, dojde k prodloužení. Zadáme minus, můžeme zkracovat, ale řídící body nám zůstávají stále zde. Já dám 0, ose Y, já se natočím, můžeme posunout o 1000, minus 500, se nám vytáčí. Samozřejmě tyto funkce můžeme kombinovat. Ose Z můžeme pootočit 500, vidíte, že se nám posouvají jednotlivé body.
Následně můžeme vytvářet oblouky. Zde máme počet segmentů. Zadáme v oblouk ose XY. Zvolíme, že chceme do kladné osy. Vznikne nám oblouk poloměru, který jsme si zadali. Máme zde teď 10 segmentů, proto je to rozděleno na takové čtverečky. Maximální počet je 59. Pokud já napíšu 80, takhle mi stejně vymodeluje 59 segmentů, pak už tento oblouk není viditelný. Vypadá jako klasický oblouk. V případě, že já napíšu hodnotu minusovou, oblouk se mi otočí do záporné hodnoty. Pokud změním osu na XZ, dojde k pootočení, tvoří se nám takovýto kruh, vyjde nám plusovou. Vrátím zpět. Zadáme číslování. Takhle se provádí číslování automaticky, proto je zde nastavené číslo 1 a zadáváme pouze prefix, my zadáme n jako nosník. Pokud pracujeme s čísly, automaticky se další nosník, které bude mít jinou vlastnost, bude očíslovaný 2, to si vysvětlíme v dalších videích. Nám stačí číslovat po jedné, pokud budeme pracovat na patrách, doporučuji pracovat 1, 0, 1. Pokud nechcete na patrách, stačí číslo 1. Betonový dílez může být buď monolitický nebo prefabrikovaný. Toto učení je velice důležité, a to z důvodu výběru následujících vystužení za pomocí makér. Některá makra, která jsou určená pro prefabrikované prvky, vám na monolitickém fungovat nebudou. My necháme teď monolitický dílec. Máme zde ještě fáze lití, která nám určuje fázi lití, v jaké fázi bude toto lití provedeno. V této chvíli to přeskočíme a máme zde zkroucení a deformace. Já nejdříve ukážu zkroucení na začátku o 30 stupňů. Dojde k vykroucení počáteční hodnoty 30 stupňů. Ukážeme i na konci 30 stupňů, dojde vyrovnání. Pokud chceme vytvořit šroubovnicový tvar, je možné vytvořit i takovýto tvar. Já vrátím zpět. Následně zde mám vzepětí. Vzepětí zadáme, že chceme 500 mm. Dojde k průhybu. Pokud zadáme na opačnou stranu, dojde k průhybu 500, dáme 1200, dojde k takovémuto průhybu. Já se otočím na točení horní a mám ho obráceně. Můžete tyto funkce libovolně kopírovat, teda kombinovat, omlouvám se. Zkrácení, ta je funkce pro oceláře, u betonářů u nás není použitelná. Pak zde máte betonové krytí sady prutů, kde hlavní celkové nastavení krytí jsme si ukazovali, že bude 25 mm. Vy umíte nastavit pro tento prvek krytí, které přebije hlavní nastavení. Takže pokud zde nastavím 20 mm, tak pouze tento prvek bude mít krytí 20 mm a ne 25, tak jako pro celý prvek. Následně po nastavení těchto vlastností mohu vytvořit šablonu, kterou budu používat v dalším modelu, anebo i mý kolegové, napíšeme přímý nosník. Doporučuji používat písmena bez diakritiky. Dáme uložit. A v tuto chvíli vidíte, že byl vytvořen nosník 1500, který můžete používat. Já dám načíst standard. Vidíte všechny vlastnosti, které se mění, dám změnit. Tento nosník se mi změní na standard. Zadám, že chci přímý nosník, načíst změny, potvrdit a opětovně se mi načte nosník tak, jak jsem si ho zadefinoval. Následně teda udělám další nosník. Tekla si opětovně pamatuje poslední známé nastavení. Nosník bude umístěný na ose 5y a dlouhý 4 metry. Budu chtít změnit jeho velikost, je možné nastavit 1500 na 500 nebo na 700, záleží na vás. Opětovně ho mohu uložit a pracovat s ním. Nyní přistoupíme k vytváření průřezů. Já si zadám na ose 10y nosník dlouhý 4 metry, nahraji si nosník přímý.
Dám potvrdit změnu. Levým tlačítkem ho označím a zde v tomto rozevíracím seznamu máte katalog profilů, který když aktivujete, tak se vám otevře katalog profilů. Máme zde v tuto chvíli konstantní průměr o výšce a šířce. My ho zavřeme. Tyto katalogy si prostudujte sami. My se budeme zabývat v tuto chvíli prvkami na měnu průřezu. Máme zde několik typových tvarů. Začneme u prvního. Rozevřu si tento typ profilu. Tyto profily je možné editovat, a to za pomocí editoru průřezu. To si ukážeme v jiném videu. Dáme použít. Změní se mi vlastnosti průměru. Dám změnit. Vznikl mi takovýto ténosník. Pokud budu upravovat jeho šířku 400, výška bude 1000, šířka celková bude 800 a osazení bude 250. Zadám použít, změnit, dojde ke změně. Pokud se rozhodnu znova měnit tento nosník, levým tlačítkem již ji označím a nejjednodušší je, můžete samozřejmě měnit i zápisem zde, ale nejjednodušší je do toho opětovně vstoupit, upravit hodnoty, dát použít, OK a změnit. Nyní si ukážeme několik variantivních typů, já se otočím na druhou stranu. Vytvořím si zde opětovně nosníky, dlouhé 4 metry, 4 metry a poslední rovně 4 metry a budu měnit jejich průřez. Vyberu si zde další typ. Vidíte, že nastavení je možné opravdu editovat u každé hodnoty. Dám použít, změnit. Otevřu si to nastavení, toto samé. Přenesu tyto vlastnosti na další nosník, kde dám použít, změnit, ale nechci už, aby byl takovýto. Je možné vytvořit třeba například tento nosník, a nebo vytvoříme klasický L-kový nosník. Tento nosník je otočený. Dáme ho horní, točíme a vše je v pořádku. Já vám děkuji za pozornost a budu se na vás těšit dalšího výukového videa.